ještě stírají. Ostříkovače stříkají. Že se vám do toho pletu, pane Pařízek, ale ty stěrače, ostříkovače, to nemusíte hlásit, to přece vidíte. To je pravda, díky. Erno, ty stěrače a ostříkovače, to nemusíte hlásit, to přece vidím. Klaxon troubí. My víme, že tohle vám hlásit nemusíte. My víme, že to vám hlásit nemusíme. Co ale musíte vědět, je to, že tento týden jezdí jarní hlídka z Brusu novým vozem od značky Hyundai. Je to i30 a podívejte se na ní. To je nádherný. Je málo kdy vidí takový pěkný auto. Ahoj, děkuji moc za kytičku. A děkuji vám, že jste přijeli do Šumperka se na nás podívat. Ahoj, Irena z Lutina, Hana. Nevadí, klidně můžete koukat tohle. Z Lutina, děkuji za kytičku, za přivítání jara, díky. Zdravím rádio Hana. Super, děkujeme, mějte se hezky. Tak to se mně ještě nikdy nestalo, abych dostal takového hezkého mladého muže kytičku. Ahoj, tady Lucie z Postřelmova, děkuji za kytičku a zdravím Radio Hana. Zdravím všechny z Postřelmova, hlavně Radio Hana. A děkuji za kytičku. Ahoj, tady Irena, zdravím Radio Hana a děkuji za kytičku. Ano, ve Valmezu posloucháme Radio Hana.